Zdravím, kolegové, máme 61,43%. Já jsem měl včera ztrátu, podíváme se, jakým způsobem, když mám ztrátu, jak to, že mám 61,43% od začátku roku. Podíváme se dneska na to, podíváme se, jak ochránit účet, jak si zvedneme zisk, i když ty trhy ten zisk nenabízí, a podíváme se na takzvanou reliefní trendlineu. Což je ten důvod, proč mám těch 61,43%. Tohle, to bych viděl před 20 lety, tak jsem úplně někde jinde, protože tohleto je spodní hranice výnosu křivky. Hned si ukážeme, dejte mi vidět, jestli mě vidíte a slyšíte, a pojďme na to. Takže ještě jednou dobré odpoledne. A dejte mi tam jedničku, abych věděl, že opravdu jsem online. Tak, jednička, vidíte, slyšíte. Super, jdeme na to. Jakým způsobem jsem to udělal? Pojďme se podívat. Zatímco já jsem měl ztrátu, Luděk měl na trhu SMCI otevřeno od pátku 2008 dolarů. Dělal to tímhle tím způsobem. Já jsem za chvilku vysvětlím jeho obchod. Jak to, že má 2008 dolarů? Takže pojďme se na to podívat. Já to takhle projedu. Dáme si tady SMCI, abyste viděli, jak tyhle ty zisky fungují. Dám tady 15 minutu a Luděk, než udělal tenhle ten obchod, udělal to, viděl tenhle ten případ. Znamená, viděl, že trh se pohybuje v tomto kanále, kde tahle ta spodní hrana znamená, že pravděpodobně dojde do longu. Čili Luděk udělal jenom to, že nakoupil jednoduchou opci, kde omezil riziko. A co udělal? Trh mu otevřel v pondělí tímhle tím směrem. Tohle to dělá 2000 dolarů. Samozřejmě Luděk je zkušený, takže gratulace. A my se tyhle ty věci právě učíme, jakým způsobem to funguje přímo v reálném čase na Discordu. Ještě jedenkrát to ukážu, kde jsem to měl zvednutý. Říkám ještě jednou, Luděk viděl tohle, znamená, že viděl trh SMCI, upozorňuji, že je to trošku dražší trh, ale ty příležitosti jsou všude stejný. Na levnější trzích, na dražších trzích je to neustále stejný. Tady vidím, že při spodní hraně kanálu předpokládal, že trh půjde nahoru, protože to udělal jedenkrát, dvakrát. Tady nakoupil a tady v pondělí zhrádnou zisk. Tohleto, já vám to dostáhnu, je těch 2008 dolarů. Čili jednoduchá úvaha a takhle to funguje. Takže ještě jednou gratulace, jak to šlape úplně jednoduše, takže nemusíte mít žádný složitý indikátor, k čemu. Na co, když potřebujete vědět, jak vlastně fungují trhy. Že jdou ve vlnách a že se od určitých úrovní odráží. Tohleto my vysvětlujeme každý den v reálném čase a takhle to šlape. Takže děkuju samozřejmě, poprosím vás o lajky a sdílení, protože je to forma edukace, kterou vám teďka za chvilku ukážu. Protože já jsem měl ztrátu na tomhletom trhu a ta ztráta představuje, já vám to ukážu, zde na Discordu, a ta ztráta byla velmi omezená. Z 63% mám pouze 61, to znamená takto. Takto mám tady ztrátu, ale nicméně to jde pořád nahoru tak, jak to má. Ta ztráta je kontrolovaná a ta ztráta je udělána, když jsem ji udělal na tomhletom trhu na NVDA 70 dolarů a potom jsem měl zisk 9,24. Podrobněji si to vysvětlíme na trading roomu, ale teď vám ukážu, jakým způsobem já docílím toho, že ty ztráty mám tak malý. Jak je to možný? To je totiž v zásadě to hlavní, co člověk a trader potřebuje, je kontrolovat si riziko. A teď vám ukážu jednu vlastně vychytávku, která se jmenuje reliefní trendlina. Ta reliefní trendlina funguje takto. Já vám to hnedka předvedu na Discordu. Měli jsme tady manažované typy. A pochopíte to, je to velmi jednoduchý a pochopíte to v zápětí, protože v podstatě to je alfa a omega, co ty trhy vlastně fungují a dělají. Tady jsem měl tu ztrátu těch 70 dolarů. Pokud ten trh překročí tu úroveň a on se nikdy stane, nebo ve většině případů to překročí, máme nástroje, že
půjde do longu, ale někdy se stane, že ne, z nějakých 20% se stane, že ten trh do longu nešel a udělá tenhle ten pohyb. Tahle ta horní hrana kanálu je, to, říká se tomu relief, tím pádem já vím, že pokud znovu překročí, tak tím pádem mám tady už omezený růst. To je všechno. Velmi jednoduchý. Čili já si předem určím vlastně, kam ten trh se v minulosti zastavil, tomu to říkáme relief, a tím pádem, pokud ten trh půjde znovu, tak pravděpodobnost, že půjde long, by nebyl na průraz nějaké té logické úrovně, ale až nad ním. Ale v tomto případě může dojít k selhání, tím pádem neobchoduju. Pokud neobchoduju, nemám ztrátu. Tady se podíváme na výsledek, vidíte, že ten trh skutečně už nešel a šel spíš down. Proto já, abych měl tyhle ty zisky 63%, omezuju ztráty, nebo do nich vůbec nejdu. To je všechno. Jednoduchý, tohle to děláme neustále v kurzech, neustále to děláme a bylo to důležité vysvětlit a podrobněji si to vysvětlíme na dnešním trading roomu. Takže ještě jednou vás tady vítám a teď pojďme na predikce, protože nás čekají velmi zajímavý týden. Jednak probíhá na NVDA právě konference a jednak bude takzvaný IPO Redditu, což bude tenhle ten týden nebo příští týden obchodovat a za ta nejhlavnější věc je, že FOMC zítra v 19 hodin, protože je posunutý čas, tak 19 hodin máme tady FOMC. Bude to důležitý, pokud bude trošičku předpověď na FOMC, tak z 99%, znamená zítra, dneska je 19. zítra je 20. tak se předpokládá, že bude vlastně ponechány úrokové sazby. Takže důležitější než toto bude ne ten FOMC, přímo ten Federal Rates, který nám ukáže, že bude 5,5%, což asi bude z 99%. Ale důležitý bude projekce, která bude 7 hodin a hlavně press konference. Takže zítra bude, je možný, že dneska bude znovu čopový, to znamená, jaký bude počasí, protože nikdo do toho teďka nepůjde valit, možná jenom teďka na open trhu, uvidíme, ale nikdo do toho nepůjde s větším vlastně s balíkem peněz. Takže to bude spíš takový čopový nahoru dolů do zítřejších 19 hodin. Takže možná bude zajímavý obchodovat až zítra, ale i dneska se dají najít příležitosti, jak je vidět zde. Jinak samozřejmě jenom připomínám, že pokud já jsem měl ztrátu včera na NVDA $70 a Luděk měl zisk $2000, tak vidíte, jak je to obchodování na každý těch trzích vlastně probíhají neustále a těch příležitostí je tam ohromné množství. Takže stačí si vybrat jednoduchou strategii a tu dodržovat. Je to stejný, pokud hrajete golf, tak všimněte si, že golf se stačí naučit jenom pouze jeden švih. To znamená, odpálíte míček jenom jeden švih a potom máte 9-10 sad různých velikostí těch holí. Takže pokud hrajete golf nebo tomu máte blízko, tak si všimněte, že se vlastně nebudete se učit 9 různých způsobů odpalu. Naučíte se jeden odpal a potom použijete ty hole z různou úrovní sklonu té hlavice. To je všechno. Tím pádem používáme stejné pravidlo, naučíme se jednoduchý pattern a ten používáme na všech trzích. Na Forexu, na akcích, na komoditách a všude funguje. Pokud tenhle ten pattern máte, což ukazujeme v EOT, potom udělat ten zisk už je záležitost vlastně času. Tak pojďme se podívat dál. Dnes máme teda případně, já tady se přepnu na VIX a pojďme podívat, jak ten trh bude fungovat. VIX nám říká, že budeme, jo, tady to mám, super. VIX nám říká, že budeme fungovat, a tam dám zase znovu denní graf, protože to je důležitý. Vidíte, že ten VIX, a byla to zase poznámka v minulosti, vyplnil tyhle ty gapy. Tady je gap, tady ho perfektně vyplnil, tady je gap, tady ho vyplnil z 80, z 90%, čili je téměř vyplněný, tady ho vyplnil, tady je vyplněný, tady to máme uznačeno vlastně minulé, tady. Takže zase máme 100% úspěšnost vyplnění gapu. Jsou dvě 100% věci na trzích
A znamená to, že po čopových dnech bývá ziskový dny, nebo bývají prostě, že 100% přijdou ziskový dny, to znamená, že ten trh nabídne tu příležitost. A druhá věc je, nebo jedna z věcí je, že VIX bývá 100% tenhle ten gap do longu vyplněn. Pokud tohleto vyjmou, s tím počítat znovu dál. A máme tady znovu tenhle ten VIX, který nám říká, že budeme pravděpodobně čopovější otevření trhu. Ve stylu, jaké máme počasí, to znamená, že nebudu dneska chodit do velkých akcí, protože je zítra samozřejmě FOMC a protože máme takhle rozložený trh a ten trh mi říká, že máme, ten VIX je zhruba na podobných úrovních. Trhy budou otvírat gapem do longu, teda do shortu, a tím pádem nám tady mění situaci, protože vidíte, že já tady dám trh SPX, denní graf, kde jsme měli minulém týdnu, že půjdeme do longu. On tady šel asi na 80% a byl odmítnut. Toto znamená odmítnutí. Tato ta velká svislá čára znamená odmítnutí a to znamená, že pokud půjde níž a uzavře pod ním, tak máme tady spíše čopovější období. Znamená takto a bude tvořit spíše vlajku. Když se podívám na spajko, to samý. Tady nám tvoří tuhle tu strukturu. Proto mám teď nastaveno 510, že otevřeme níž a tady, že bychom hledali nákupní signál, bude to trošku složitější, protože ten trh nemá sílu. Pokud nemá sílu, počkáme si, až bude, a je to z toho důvodu, že pokud nemám ztrátu, tak nemusím ji nahrazovat. Jo? Takže to je ten hlavní důvod, proč máme tak vysoký procenta na malém účtu od začátku roku. Ještě připomínám, je to jednoduchý, protože nechodíme do ztrátových obchodů nebo dokážeme vyfiltrovat ty ztrátové obchody. A ten reliefní trendline, který se vám teďka ukázal, ten vám ušetří tolik peněz, že dokáže vám se ztrátového nebo čopového účtu udělat ziskový. Jo, vám to ukazujeme to neustále i v tom EST portfoliu. Tak, Q-čko nám říká, že měli jsme tady dvě predikce. Buď půjde long, obě dvě byly longový. Jedna byla long zde a druhá zde. On využil v podstatě oboje dvoje, tady šel na nějakých 40%, aby byl znegován. Čili on testnul, šel výš, tím pádem já tuhle tu predikci mohu zrušit, až se trefím teda. Tak, nemůžu se trefit, jo už. Využil tuhle tu predikci, ale znovu uzavírání, již tady vidíme velké odmítnutí. Čili obě dvě predikce byly správné a znamená to, že ten trh je neustále longový, jenom ta síla poklesla. Čili pokud se to potvrdí, máme trh v tomhletom režimu. Znamená, že otevřeme zde a budeme hledat nákupní příležitost. Tady určitě bude dotaz, co znamená tady tenhle ten modrý, a já to ukážu i na spajku. Jestli tohle to někdo ví, dejte mi to vědět. Bude to test, jestli dáváte pozor pro zkušené kolegy. Ví to někdo, co je tohleto? Tohleto modrý, je to na spajku, je to na Q-čku je tady. Dejte mi tam vědět, co tohleto znamená. A jo, i Vemku to není. Tak, Amazon, jdeme dál. Já si schválně počkám na odpovědi, jestli to víte. Tak, Amazon máme tady stoupající kanál na pokles. On tady bude testovat tuto úroveň, která je velmi silná. Trh, a teď se podívejte, trh neustále dělal tuto situaci. Jel do vlastně long, udělal tady konsolidaci long a podržel to. Tady jel to samý, long a podržel. Ale tady už ne. Tady udělal vlastně změnu, kdy udělal long, ale tahle ta horní hrana kanálu nevydržela. Takhle by to mělo pokračovat. Pokud to neudělal, znamená to, že ten trh je slabší a znamená to, že může teďka přejít z tohohle kanálu, může přejít, já vám to tady ukážu, takhle. Z tohohle kanálu může přijít do vlajky, což se stává. Pokud bude proražen, může přijít do tohohle kanálu, čili více čopový období. Takže pokud uzavře sem, tak Amazon znamená, že long, který máme na nějakou dobu uzavřen. Zase jednoduchý pravidlo, který neuvěřitelně funguje. Apple, tak má to někdo? Ví to někdo?
Jasně. Je to divy, dávali jsme to vědět, je to 4x ročně takzvaný quadruple witching days, znamená vypršení 3D Active a je to divko, který tam je. Samozřejmě je to správně. Dobrý. To jenom tak, jenom aby to bylo vidět, jak, jak to funguje ty trzy a jak to vlastně dávají ten smysl dohromady. Apple. Apple jsme tady měli klesající kanál s predikcí do longu, která byla vyplněna, čili longová predikce, tím parami já ho můžu zrušit. A kde to máme, kde to máme? Tak, já můžu zrušit, protože teďka to bude zajímavý sledovat. Máme tady tuhle tu predikci. A budeme sledovat, jestli půjde zatím, jde do vlajky, kde je to 50/50. Zatím je předpoklad větší, je do shortu, protože se drží po tohletou horní hranou kanálu. Udělal to zde, udělal to zde, udělal to zde. Proto větší je predikce na shortovou stranu. Nicméně, pokud se stane, že tady udělá zase nějaký obrat, udělá takto a udělá long a překročí tuhletu linii a potom udělá takto, máme tenhle ten kanál. Ale do té doby si počkáme, protože technická analýza funguje z 80%, někdy je to 50/50 a v tom je dobrá ta technická analýza, že víte, kdy do trhu jít nebo kdy si založit ruce a počkat. Nemusíte tam být každý den, není to žádná pásová výroba. Netflix je předpokládaný směr, tady víte, proč mám, tady mám zmíněný relief. Tohleto je relief na Netflixu, který tady zase zafungoval, vidíme, že máme tady dvě predikce, zatím si vybral tuhletu horní a pokračujeme zde. Tady vidíte znovu Gana a ten Gan, ten mi říká, já tady tohleto mohu zatím zrušit, nebo spíš udělám ho až sem a tohleto zruším, protože teďka je to už moc vzdáleno a znamená to, že ten trh bude fungovat více v čopovějším směru. Takže ani long, tady je to zakázaný, možná short, ale možná bude fungovat spíše do strany. Zase, víme to předem, víme, že Netflix teďka nebude úplně OK na obchodování. Alibaba tady tvoří, tady ta predikce byla velmi přesná. Bylo to z minulého týdne, odraz od té horní úrovně není co řešit. Jo? Takže vidíte, jak to funguje přesně a my to víme, tohle to přesně víme, jak to šlape. Máme tady vlajku 50/50, protože je to v tomhletom klesajícím kanálu větší pravděpodobnost je short. Jo? Čili i když je ta vlajka, podíváme se z většího pohledu, co to vlastně znamená. Jestli je to v tom větším pohledu, znamená, že se řídí podle toho většího time frame, znamená větší předpoklad short. Samozřejmě pokud je změna, ta změna potom bývá příležitost k obchodu. AMDčko, tady máme přesnou predikci do longu, není to zase nic těžkého, protože tady máme neklajnu. Co se stane, ta neklajna nám říká, co se stane zde, stane se i zde, máme tady teďka buční směr, nepředpokládám, že do zítřka bude nějaký větší pohyb, čili se bude držet zase do strany. Tesla, máme tady zajímavou věc, Tesla byla zatím testována, že půjde tady odraz do shortu, což zatím napovídá, že tahle ta predikce bude správně. Tadle je menší pravděpodobnost. Já ji trošku posunu, protože uvidíme, jestli se stane. A stane se to. Ideální by bylo, kdyby dneska, zítra udělal tenhle ten pohyb a tohle. Kdyby udělal low, vyšší low. Zatím nám to mírně napovídá podle volume, protože volume je stoupající. Pokud je volume stoupající u klesajícího trhu, znamená to, že tady může přijít lokální dno a long. Takže takto by nebylo špatný, je to úplně ideální stav. A Tesla by mohlo přijít právě longový den a tahle ta pravděpodobnost se zvyšuje, protože tady máme volume zvyšující se a potřebujeme ještě ten druhý důkaz, to vyšší low. Znamená, že udělá low vyšší a ten další den uzavře nad ním. To by se mohlo stát zítra. Meta, tady není co řešit. Máme tady krásný kanál do longu, ale na pokles. Zatím tady není nic proti ničemu. Jo, se podíváme si, jo, všechno. Takže tady nám to funguje takhle. Tady je low, vyšší low. Znamená to, že máme tady stoupající volume zase. Znamená to,
že to vyšší low je pravděpodobnost, že se překoná, a tady bacha, tady máme 500, takže ideálně na tou 500 by mohl být obchodovaná úroveň. Meta z tohohle hlediska je pro mě zajímavá. Jo, takže tady vidíte ten rozbor a tady vidíte proč. 500 je kulaté číslo, ideálně u té 500 dochází, a tady je to vidět, jedenkrát, dvakrát, třikrát došlo tady vlastně k odmítnutí do longu. Pokud ho prorazí, může se dostat až tady na 517, 520. Google, tady na to jsem docela pyšný, protože tohle to bylo předpokládaný aspoň týden předem. Tohle to byla velmi, velmi přesná předpověď. Když tak se podívejte do minulých Facebooků, jsem toho schopen kdykoliv dokázat, a vidíte, že tadyhle ten long byl předpokládaný. To, že se tady odrazil od téhleté úrovně, to jsme měli naznačeno, předpokládal jsem to dřív, že se odrazí zde, ale tohle to je ideální stav. Čili já nevím přesně, kam ten trh ťukne do toho bodu, ale vím pravděpodobnost, a pokud přemýšlím v pravděpodobnosti, tak je to úplně perfektní. Jo? Takže tady máme tenhle ten úroveň, je tady velký gap, já tím pádem to mohu zrušit. A kdo jste tady nový, tak samozřejmě vidíte, jak jednoduché věci fungují a jak lidi si to občas dělají zbytečně, zbytečně složitý. Tady to znamená, že máme sice gap do longu, tady, takže budeme sledovat, jestli dneska bude proobchodován a jestli bude proobchodován z 25%, z 50%, z 61%, aby se udělal takhle. A long, tady se dá předpokládat, že ten long přijde. No, i to udělám trošičku vejš. Jo, tady máme tuhle tu úroveň. Jo, takhle a takhle long. NVDA tvoří tady vlajku, pokud bude uzavírat zde 861, samozřejmě záleží, jak tak ta konference skončí, může se stát, že může jít tímhle tím směrem takto a long, takhle, anebo že vydrží tahle ta úroveň a půjde takhle long, tím pádem víme, kde tady je ten stěžejní bod a o to můžeme si nachystat ten risk, tady můžeme zvolit, že pokud to půjde takhle, tak pokud půjdeme do longu, tak máme risk právě tuhletu zónu. Pokud půjde do shortu, zase máme risk tuhletu zónu. Takže ideálně je, a nevíme to teďka, jestli bude zachovaný, anebo jestli půjde sem. A to potřebujeme vidět a potom, až se tam dostane, ta pravděpodobnost pohybu v tom směru se zvýší. Microsoft je zatím do strany, máme tady předpoklad, že budeme fungovat teďka do strany, do boku, což je tady vidět. Mimochodem, tady tohleto je taky vlastně horní hrana kanálu, která byla teďka zneplatněná. Tady to bylo přesný, tady ten odraz taky, ale už nevíme, jestli ten trh, já to teďka tady upravím, aby to bylo vidět víc, jestli ten trh nabere ten směr long. Uvidíme, jak se tady zachová. Vidíme, že máme tady omezený do longu na tuto horní hranu a vidíme, že neustálý long to je, protože drží, a to tady posunu, drží se vlastně v této úrovni. Potřebuju, jak se zachová zítra a jak skončí zítra klouzne. Ani ne tak dneska. ARM je zase jedna ze skvělých předpovědí, protože tady jsme s kolegy tohleto řešili ještě na Discordu, pracujeme v tomto kanále. To, že každý long je vyprodán, bylo zase v minulým týdnu a ten trh funguje jako pejsek na provázku, což je skvělý. Skvělá zpráva, protože to funguje furt stejně. Avgo nám funguje v širokém kanálu do longu, nicméně tohle tady není, je pořád ještě negativní scénář. Sice máme tady stoupající volume, ale potřebujeme, aby uzavřel nad tohletou úrovní. Pokud neuzavře nad úrovní 1266, může ještě skočit sem a sem. Jo? Může udělat tuhletu situaci. Zatím to nevíme, zase rozostřuje nám to středa. MSTR, tady vidíte, jak krásně funguje odmítnutí long a do strany. Dostali jsme se zpátky 13.45 a zase budeme sledovat, jestli překročí jednotlivý úrovně nebo udělá tenhle ten pohyb. A SMCI, tady to bylo krásně vysvětleno. Čekali jsme long, tady to bylo poprvé zneplatněno, čili tady vidíte těch 20%, kdy do longu nešel. Nicméně vidíte, že funguje v tom
tomhle tom rozšířujícím se shortovým kanále a bude zajímavý sledovat, jak se u té 900, jestli to tady udrží a půjde long. A ČES, nešťastný ČES, zase, na tohle jsem velmi hrdý, protože tohle to jsme říkali předem. Jak funguje jednoduchý trhy, ať je to americký trh, český trh, forex nebo cokoliv, tady je to krásně vidět. Sice jsme tady na nějakých 80% pohybu, který byl predikován předem, ale pokud jsme tady, aby drží tato úroveň a konečně ta vláda začne říkat relevantní informace, pořád tomu člověk tak věří, tak může přijít tady spíše boční směr a případně long, který máme ten target těch 920, 912. Takže máme tady, předpokládám, že tvoří vlajku, která je sice 50 na 50, ale sledujeme tuhletu úroveň, jestli tam vydrží. Moneta máme tady 98,50, ten polovina té predikce byla správně. Teď, jestli bude tato ta druhá, znamená, že zatím se to nekoná, protože máme tady rovnoměrný stav a je to spíše boční směr. Ale je tady dost supportu a příležitostí, aby se odrazil. Pokud se to nestane, máme tenhle ten směr. Takže uvidíme, spousta akcí čeká na zítřejší rozhodnutí a je to tady krásně vidět. Komerční banka znovu, je tady odmítnutí do shortu, ale vytvořil tady vlajku, což je 50 na 50. Tahle ta predikce je z poloviny správně, ale uvidíme, jestli půjde takhle, anebo jestli půjde až v nějakým větším, čopovějším pohybu. Erste, tady jsme měli zase predikci do shortu, která byla vyplněná z určitých procent a tady vidíte, že Erste Bank je, já tam jsem samozřejmě naložený, proobchodoval tenhle ten gap a máme tady long k tisíci korunám, což není super, což je teda super. Tak to máme české akcie, americké akcie, pojďme se podívat na bitcoiny a co budete případně chtít, protože já si nad tím vlastně stavím celý portfolio. Tak máme tady Bitcoin. Bitcoin nám říká, že tenhle ten propad, který teďka je neustále zdravý, furt je tenhle ten pohyb byl prudký, tady máme případně nad 60 tisíc, máme tady tuhle tu polovinu tohohle širokého kanálu a pokud neustále udrží tuhle tu úroveň, jdeme long. Takže tady budeme sledovat tuhle tu úroveň kolem 60 tisíc, pokud to vydrží, předpoklad je longový. A zatím ta pravděpodobnost je opravdu konsolidace a long. Ethereum to je podobná záležitost. Když se podíváme na dolarový index, tady je jedna zajímavá věc, pracujeme v tomto prostoru. Dolarový index má přímou závislost na zlatu, protože je v negativní korelaci. Jestli ta konsolidace, která byla v minulém týdnu předpokládaná, půjde výš, nebo se odrazí od této úrovně, nebo protože tady tvoří vlajku, ta vlajka může být takto, a může být takhle, a tím pádem máme klesající kanál do longu. Pokud se to vytvoří, tak máme tady tenhle ten scénář. Tak XAU USD, tady máme z minulých predikcí vidět, že tahle ta horní hrana kanálu ten trh akceptuje. Nicméně tvoří tady neustále longovou situaci. Já tady dám tu 4 hodiny, určitě tam na to bude dotaz. Longová situace je, že pokud máme vlastně long, tak on rád konsoliduje, to znamená, že udělá long, konsolidaci, což je tady krásně vidět, já vám to ukážu. Long, konsolidaci, obvykle klesající kanál do longu, long, konsolidaci, long, konsolidaci, long, konsolidaci, long. A teďka máme obrovskou konsolidaci, ale neustále je longová. Čili budeme sledovat, jestli půjde znovu, akorát nevíme kde. Čili pokud ji překročí, žádný problém, budeme sledovat zde long. Takže podíváme se ještě na Ghana, což je tato úroveň tady. Jo, tady vidíme Ghana. Vidíme, že funguje a mohl by se dostat na tohleto. Takže pokud se dostane sem, tak je long. Pokud bude predikce zneplatněná a udělá tenhle ten pohyb,
Jediný je, že tam nejsem vlastně v tomhle tom pohudbu, bych se měl dostat, až když ten trh udělá ten správný pohyb a překoná tu logickou úroveň. Protože pokud ji překoná, znamená to velmi důležitou informaci. Co se týká DAXu, tady máme zase, ta predikce byla velmi přesná, vidíme, že funguje long, konsolidace long, já to jenom zvednu na tohle tu úroveň a vidím, že trh, tím pádem tam hodím ten derivát, to znamená, že on funguje tady v tomhle té polovině kanálu, udělám ten, u nás tomu říkáme target posledního swingu a budeme sledovat, jestli tady vlastně bude překonán. Důležitý je teďka třeba u toho DAXu na 4 hodině vědět, jestli ten trh překoná tuhletu horní hranu kanálu. Protože, a teďka to je důležitý, má tady ještě chvíličku času, takže budeme fungovat tady v tomhletom prostoru a teďka to bude 50 na 50. Já vám to ukážu takto a tvoří vlastně tuhletu vlajku. Kde to může být short i long. A tady vidíme zase, že tahleta úroveň kolem 18 000, 17 900 je pro ten trh důležitý a tam si můžu zase dát to svoje riziko. Takže to máme DAX, to máme dolarový index, k tomu uděláme eurokorunu. Eurokoruna, jestli si vzpomínáte, v minulých predikcích jsme neustále v longu. Neustále v longu, znamená v tomhletom velkém kanále, který je tady dominantním na trhu eurokoruny. Znamená, že ta koruna bude oslabovat. Pokud nepřikročí znovu tenhle ten spodní hranu kanálu, tak každý případně short bude nakoupen. Co se stalo zde? Stalo se to zde a teď se to právě děje. Akorát nevíme přesně, kdy překročí tuto horní hranu, ale protože to klesající kanál a ten klesající kanál je i zde, ten klesající kanál je i zde a vidíte vždycky, že se to stalo tady, že to překročil, tady to překročil. Tady byl sice zneplatněn, ale byl u té horní hrany a tady nás čeká znovu long na euro koruně. Dolar koruna už to dokonce udělal, vidíme, že tady máme horní hranu, teda spodní hranu kanálu, která byla překonána. Zase je to, že původně to bylo zde, jenom jsem udělal ten derivát a pojďte se, jak funguje ta symetrika u toho trhu a funguje to na Forexu, funguje to všude. Tak tady máme jednoduchý pravidla, to je jak v tom golfu, naučíte se pouze jeden jediný švih a ten využíváte na všech situacích, kterých vlastně v tom golfu máte. Jeden jednoduchý švih nebo jeden ten základní švih a potom patování, když to budeme samozřejmě přesní, až mi tam nikdo tam nenadává. Čili ta predikce, že to vím, tak není žádný překvapení. Kam se může dostat? Může se dostat samozřejmě tady, že znovu si dám ten derivát, to znamená až sem, a nebo potom v tom udělám ten kanál, který se dostane případně sem. Takže vím to dopředu a vím to, jak to krásně funguje. Tak, teď se podíváme rychle na vaše dotazy, protože máme 12 minut a pojďme na to. Tak, Dave, čau, čau. Jinak samozřejmě pro nové kolegy, když se na to díváte, můžete si dát vlastní ticker. Kdo nemůže komentovat na Facebooku, dejte si mě na YouTube komentovat můžete a tam si dejte vlastní tikry, ten YouTube je na to uspořádán líp. Takže pojďme na to. Karel, ahoj, Dave, prosím, Polo Toro a ještě Cocoa, u té prosím ten Fibonacci panel. Aha, to jsme řešili minule. Tak já se podívám první na tu Cocoa, když ji tady mám. A myslím si, že to mám, myslím, z minula. Jo, tady mám z minula. Já to čtem, to je ten FIB Channel. Aha, jo. FIB Channel je něco podobného, co používáme my, ale ten TradingView to má nastavený velmi, velmi správně. To znamená, určím si základní kanál, který jsme měli zde. Jestli si na to vzpomínáte, já tady dám týdenní graf. Ono to vypadá strašidelně, jo. Ale není to nic jiného, než že si, já vám to zruším, že si vezmete základní kanál a funguje to neustále stejně. Ten základní kanál znamená, že pokud platí ta horní hrana, tak po jeho překročení, aby to bylo správně, tam musí přijít toto a toto.
Tady se to stalo, tady, tady a tady. Tím pádem vidíte, že ten, že tahle ta horní hrana je správně. Tím pádem vidíte, že tenhle ten kanál je správně. Tím pádem já udělám to, že si vezmu FIB channel, abych to nemusel dopočítávat. Tak klasicky udělám tady 1, 2, 3 a srovnám to s tou horní hranou toho kanálu. A dívejte se, co mi to udělá. Já to tady trošku zvednu, dám tady, jo, tady jsem to udělal trošku ještě víc, to můžu udělat takto. Dám tady denní graf. A co on mi říká? Není to nic jiného, než že mi to podle Fibonacciho vlastně dopočítává ten extension. Je to jenom další způsob, jak to funguje. Čili vidíme, že tady on zafungoval přibližně u této úrovně, tady se odrazil a je znovu. Takže budeme sledovat, co ta úroveň. Vidíš to, že ten trh tady má s tím problém projít. Takže více konsolidace a znovu, jestli půjde long, tak ten long bude, no, já to tady zvednu. Jestli se mi to podaří. Jo, tady je to vidět. Tady, jo. Tady je, že může jít až sem na nějakou úroveň. No a je to zrovna 10 000. Vidíte, jak to FIBO funguje. Čili tady konsolidace a teď se můžeme podívat a bavit se o té konsolidaci, jak bude vypadat. Vidíte, že u těch úrovní on dělá vlastně, dosáhne té úrovně, tady udělal vlajku do longu a tady předpokládám, já to tady zruším, aby to bylo vidět, udělá něco podobného. Čili pokud udělá nějakou vlajku, tak má long takhle, tady udělá tuhletu vlajku, tady je long. A dívejte se, co on dělá. Dívejte se, jak jednoduchý principy fungují. Aby to potvrdil, musí udělat průraz, tady to potvrdil a tady jde long. Co chcete víc? Funguje to všude, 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 všude. Takže tady máme tuhletu situaci a chtěl se ještě polotro. Jo, čili dej mi vidět, jestli je to dostatečný, Karel, pro Karla Macelíka, tak samozřejmě předpokládám, že mi tam napíšeš, jestli to bylo OK, protože mě to samozřejmě stojí nějaký úsilí a rád bych, aby tě to stálo úsilí tím, že tam dáš ten like a nebo tam dáš tomu nějaký komentář. Polotro, to si pamatuju. Tady jsme měli situaci, kdy byl ten trh zde, a já jsem tady psal tři úrovně. Buď se odrazí o této úrovně, to se nestalo, nebo se odrazí, že půjde níž a od této úrovně, to se taky nestalo, a nebo že se začne odrážet od této úrovně. Čili ta technika nám říká, hele, když on neudělá správný long, správné odmítnutí do shortu, to správné odmítnutí do shortu je zde, to znamená, že půjde tady a uzavře nad touhletou konsolidací, což se tady nestalo. Tím pádem máme neustále scénář a neustále nevíme, jestli to nepůjde short. Čili tohle je v ohrožení. A z jednoho jednoduchého důvodu, protože máme tady pokles volume. Ten pokles volume chceme spíš, aby pokud to půjde long, tak aby tam byl nárůst. Třeba tady byl nárůst volume, tady šlo to long. Tady nemáme nárůst volume. Tady nemáme nárůst volume. A u toho polotr bych ještě počkal, jestli tam ten volume přijde. Třeba zítra, jo? Ale zatím do té doby já nedokážu říct, jestli tohle to bude platný, protože tohle to není odmítnutí do shortu, nebo spíš je to náznak, ale není to potvrzené odmítnutí. On může fungovat takhle a může jít klidně ještě níž a může jít až sem, tady, jo. Jo? Čili já to tam schválně nechám, buď to půjde takhle a musí překonat tady tuhletu horní. Tady ho to mohu zrušit, protože ten trh je už daleko. Tady to mohu zrušit, aby to bylo vidět. Jo? A ve čtvrtek se podíváme, jak to dopadlo. Takže ten scénář klidně může být zde a nebo překonat tuhletu horní hranu. Jo, pro Karla. Je to OK? Tak, XAU USD pro Ivana Hauke už bylo, doufám, že ty 4-hodinovka, jasně. A Euro USD, aha, Euro USD, jo, rozumím,
Já tam dám. EURUSD jenom tak rychle. Ha. Tak, EURUSD. Pojďme se podívat. Pracovali jsme v tomhletom kanále. Tady v tomhletom kanále, kde každý long byla konsolidace, long, konsolidace, long. Akorát tady ten long nepřišel. A tady je to důležitý. Pokud bych byl v trhu a neprorazil by tuhle tu hranu, což se nestalo, tak bych jenom nebyl v obchodě. Tak jednoduchý to je. Takže pokud nejsem v obchodě, tak znamená to, že nemám žádnou ztrátu, což je důležitý. Já to teď zruším, aby to bylo vidět. Vidím, že ten trh dělá tuhle tu konsolidaci. A vidím, že dělá tuhle tu konsolidaci. Znamená, že šel zde a short. Co, kam až může jít? Může jít samozřejmě až zde. A může jít samozřejmě až tady. Znamená takto. A budeme sledovat, co ten trh bude dělat dál. Takže máme tady poklesový kanál a předpokládám, že je to poklesový kanál do longu. Tady mám ten alamobot, který, kdybych byl v trhu tady v euro long, tak pokud by to pokleslo, tak je to všechno ztraceno, ale tady předpokládám, že dojde k odrazu. Čili takhle, jo, a takhle by mohlo přijít long. Samozřejmě pokud prorazí tuto horní kanál, tak by to mohlo být longová situace, protože tohle je zatím v kanále, kde bychom předpokládali, že bude nějakým způsobem long. Zatím toto jenom, když to překoná tuto horní hranu. Jo? Do té doby je to v této pozici. Dvouhodinovka, čtyřhodinovka, takto. Jo? Tak, test chce... Reality income, já tady dám týdenní graf. Dám tady týdenní graf, kde mi to říká, že... Jo, já si tady dám větší, já už jsem to dlouho nepredikoval, já si to potřebuji oživit. Jasný, tady vidíme, proč to dělá, tady vidíme ten vlastní graf, který nám říká, že neustále je to do vlajky, do velké vlajky. Tady vidíme, že no, tohleto mi už ten trh tam nepůjde, či ho tam nemusím dávat. A máme tady ještě tenhle ten scénář. Dobře? Tak dám to sem. Jo. Tady máme důležitou věc. Ten trh akceptuje tuhletu úroveň kolem 51. Tady se odrazil od sporu, tady tohle a pořád na ní drží. Čili znamená to, že máme tady neustále tenhle ten scénář, ale není to zatím longová situace. Sice nám tady stoupá volume, ale potřebujeme ještě tu druhou věc, aby close dne bylo nad 53.49. Aby byl zde. Pokud by byl zde, tohle to bylo platný. On se bude němu udělat ještě klidně sem a teprve potom zde. A tady bude stoupající scénář na volume. Jednoduchý princip, který funguje. Takže ano, za mě, pokud se drží nad tím, tak je to long, ale nijak přesvědčivý a zatím to není scénář. Takže v tuhletu chvíli já ještě s menší pravděpodobností může přijít shortová situace. Ale větší pravděpodobnost, pokud udrží, je zde. Ale ještě tady má teda dost práce. VBA. Tak, makáme. VBA. Jo, týdenní graf. Já tady mám 25 years. Jasně, to je hnedka to člověk vidí. Jak už to dělá dlouho, tak už to vidíš. Už to ani nemusím nějak komentovat. Tohle to samozřejmě není za mě nějaká obzvlášť longová situace na týdenním grafu. Je to spíš jako trošku průšvih. Máme tady sice zvýšení volume, tady je low, tady není zvýšený volume. Sice vytváří tady možný scénář, ale je to samý. Není to žádný přesvědčivý low a jako nenakupuje se, ani se nějak neprodává. Ale zatím tam potřebujeme třeba, aby příkladně udělal prudký short a prudce long. Tady budeš vědět, pokud tohle to udělá, že tady byl ten short vyčerpán. Do té doby je to
do strany, ale opatrně, jo, je to prostě, není to nic moc, kam bych dával peníze. Volume se snižuje, není tady prostě žádná akce. Tady, co byl tady to volume zvýšený, tak to bylo to maximum využití právě na nějakých 25% sice, ale nic moc, jo. Tvoří nám to tady různým způsobem gany a nevím, no, pracujeme v tomhle tom prostoru. Zdržel bych se dál, no. Pro Petra, CDLX. Jo, týdenní graf. 25, tady máme tu historical, jasně. Já si ho tady naznačím, protože to je zajímavý. Tohle to bylo velmi důležitá úroveň pro tenhle ten trh. Důležitá úroveň je to i zde. Tím pádem tahle úroveň je důležitá a tahle úroveň je důležitá. Znamená, vidíš, že pokud by šel, já to tady ještě naznačím lépe, takto a takto. Hele, nic moc, no. Nic moc, protože ten trh sice tady vytváří gap do longu, tomu se říká islands, znamená, že on to tvoří vlastně v tomhle tom jenom ten ostrůvek, kdy udělal gap do shortu, tady se proobchodoval do strany a gap do longu, ale na nějakých 10 milionů volume, no nic moc, proto já musím používat vlastně větší time frame, ten týdenní, abych vlastně viděl, co ten trh tvoří. Ten trh tvoří tuhle tu situaci a ten trh tvoří, pokud půjde long, tak maximum je 16,71. Jo, takhle to jednoduše udělám. Vidíme, že pracuje v tomhle tom prostoru, moc tady longových situací není, 16,60 max, nebo 18,70 max. Jinak tady je support na 9,82. Děkuju. Tak, nalajkováno. Jasně. Poprosím UAL, United Airlines. Tak, dáme tady větší time frame. Jasně. Ještě tady dám víc, já se potřebuji dostat úplně až dozadu, jasně, já to jenom natypuju, vidím, že ten trh dělá tuto konsolidaci, vidím, že dělá tuto konsolidaci, vždycky, když tohleto vidím, tak úplně to není OK. A úplně mi to říká, že long tady sice může přijít, tady mám ten náš známý relief. Dívejte se, jak ten relief funguje i zde. Jo, já vám to ukážu. Vy, co jste se mnou, víte přesně, o čem mluvím. Já vám to teďka natypuju. A natypuju vám to, co se stalo. On tady prorazil tuhletu úroveň, ale skončil níž. Tomuhle já říkám relief. To znamená, každý long znamená, že může být takhle vyprodán. Zase ho dáme zpátky a vidíte, co se stalo. Takhle já tvořím ty predikce. Ne, že bych měl nějakou křišťálovou kouli, nebo tohle je křišťálová koule. Podívejte se, jak tohle to funguje. Takže spousta lidí a spousta traderů, kteří nejsou zkušení, by tady do toho samozřejmě nalezlo, protože by si mysleli, že to půjde long. Jo, tady překročili jsme důležitou úroveň, jdeme long. Ne. Takhle to nefunguje. Jo, čili máte tady tenhle ten krásný relief a zase, pokud půjde, tomu tak je nebezpečí, že udělá znovu. Pokud s tím počítáte a je to součást obchodního plánu, OK, tady to znamená, že může dojít na stoupající kanál, ale na pokles. Jo, pořád máme na pokles. A dál. Jasně. Máme tuto situaci, zase vidíme, že on konsoliduje v nějakém větším formátu. Vidíme, že podíváme se znovu na Gana. Tady vidíte, jak ten Gan funguje. Jo. Tady vidíte, že funguje i zde. Čili vidíte, jak on překročí, dostane se. Je to velmi jednoduchý scénář, jak si ochránit ztráty. Velmi jednoduchý. Čili tady může jít sice znovu takhle, ale pořád je nebezpečí, že půjde short.
aby ho zneplatnil, tak ideálně, kdyby šel sem, tady, takhle, takhle a takhle. Mám natypovaný ideální chování trhu, cokoliv udělá jinýho, a já nemám na to scénář neobchoduj. Pokud bude dělat všechno podle toho, podle mýho scénáře, to znamená takto a takhle long, tak tím pádem vím, kde mám riziko, kolik alokace tam určitě, to samozřejmě vím předtím, ale pokud on bude dělat toto, že bude jako long, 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 a tady je to nebezpečí, nevím, jestli to stane, ale pravděpodobnost, že se to stane, tady je. A nevíme kdy, protože tvoří tady stoupající vlajku na pokles, ale na řádný pokles. Takže sleduju tuhle tu úroveň a vidím, že tenhle ten gun je pro mě velmi, velmi důležitý. Jo? Nestačí jenom vlastně, že se dostanu nad tuhle tu nejbližší úroveň takto, protože může přijít tohle. Jo? A tahle ta vlastnost, co vím, mě tím pádem dělá, že se mi násobně zvednou příjmy z tradingu, ale i z investování, protože to funguje na jakýmkoliv časovým rámci. Takže takhle bych to viděl. Tak, ahoj z Rožnova. NTRS, hele, už je 14.05, tak dáme si poslední dva. NTRS. Northern Trust. OK. Jo, znovu tady máme tenhle ten scénář a já to dám trošku do konsolidace. Znovu máme tenhle ten scénář a tenhle ten scénář. I když to proobchodoval, tohle je pro mě důležitá informace, tohle to vidíte, že ten trh akceptoval, ale dal ho zpátky do longu, udělal ten inverzní head and shoulder, tady to je krásně vidět. Znovu vidíme, že tady tvoří relief a znovu vidíme, že bude fungovat v tomhle tom směru takto. Jo? Čili tady tvoří na týdenním grafu nějaký teďka scénář vlajky, kde to může být 50/50, no za mě nic moc. Jo? Maximum, co se dá z toho dostat, je, že předpoklad, že to půjde short, je teďka větší. Jo, protože pracuje v tomhle tom poklesovém kanálu. Aby ho zneplatnil, musí se uhnízdit zde. Proto je to 50/50. A DFS jako poslední, DFS. Týdenní graf, jasně. Tady to je klasický scénář. Vidíme, že tady ta konsolidace funguje do longu. Já se tady natypuju, jestli to funguje tady. Jo, tady je to vidět. Zase, udělal tenhle ten scénář a long, to je super, protože když ten gun se používá takto, jo, pokud mám tenhle ten scénář a jde do longu, obvykle to bývá prudce nahoru. Je to jeden vlastně ze scénářů. Vidíme, že pracujeme a tady, dívejte se, tada, relief jak prase. Takže sice víme, že jsme překročili tuhletu lineu, mám to dopředu, chci obchodovat průraz téhleté trendliny, ale vidím, že on udělá zde toto. A vidím to dopředu. Jo, dívejte se. Takže zatím pracujeme zase neustále a musíme čekat, co ten trh udělá. Důležitá úroveň je, že tenhle ten gap bývá jako silný support, i když může být proobchodován. Tak, to je všechno dneska. Doufám, že se vám to líbilo. Pochopili jste, jakým způsobem se dá dělat ne 20% zisku, ne 60% zisku, ale 200% zisku za rok. Samozřejmě, čím je účet větší, tím můžeme to riziko zmenšit. Nebudeme mít sice 200%, ale můžeme si tento riziko určit podle vlastní povahy, tak, jak jsme nastaveni. A pokud víte, jak fungují trhy takhle, tak co vám v tom bude bránit? Nic, abyste měli zisky. Nic vám v tom nebude bránit. A tohle to děláme každý den. Takže tohle to, Michale, už nedám, bohužel. To už nestihnu. Ano, jednou za 3 měsíce je quadruple witching days vlastně spojený s Divi. TMko už nedám. To už je toho strašně moc. CZ euro už byly. Čau, Viléme. A to už nedám, takže jo, je vás strašně moc. A to už taky. Karle, není zač. A děkuju, Alenko. Není zač, děkuju. Samozřejmě
Byl bych rád za lajky, protože je to pro mě něco, co mi říká, že tyhle ty informace chcete. Takže kdo jste to sledoval, komu vám to přišlo jako užitečné informace, dejte like. Jinak obchodujeme ve 14.30, už se těším, až zase bude letní čas, protože je to pro mě vražedný. A v 15.15 už v privátní skupině budeme mít trading room, kde si o těchto těch věcech budeme povídat samozřejmě víc. Protože nejenom, že vyděláváme peníze, my si je musíme naučit chránit. A tahle ta jedna vlastnost je, že trading room je o to, jak chránit peníze. Ty zisky přijdou sami, ale abychom ty udrželi ten účet tak, jak máme, to je umění. Díky moc, díky za predikce, super, díky, hezký den. Děkuju, ať se daří. Jo, není zač, není zač. Díky, God bless.